Guys, jelikož nevím, co natáčet, ne, to je prdel, vím, co natáčet, ale chtěl bych vám, Indiana vytvořil takový seznámek a další youtubeři vytvořili taky takový seznámek. My se podíváme spíš na jiný seznam, než na ten Indiánův seznam, i že je to, Indiáni to mají v češtině a uvidíme, co teda by bylo vhodné, nebo na co můžeme čekat vlastně v lednu tohoto roku, což by bylo fajn. První hra se jmenuje Hyperlightbreaker. Typu, že bez tak zas bude ty vole, ohleď, už jenom jak zní tam ten breaker, tak to bude z Epic Storeu. Reálně fakt, že jako jo. Breaker. Now, if that name sounds vaguely familiar, that's because this is the sequel to Hyperlight Drifter, although as you may have noticed, the Neznám Hyperlightbreaker, rád se seznámím, by the way. game has quite a different look this time around, shifting from the previously super zoomed out top-down perspective jakože of the nevypadá to first title. špatně. This one is now a full-on third-person 3D action Záleží zase jako optimalizace hry, že jo, no. Známe to. combat game. Okay, now what else? Well, it features an ever-changing, expansive world in which you've got mysteries to solve, enemies to fight, Ale jo, graficky to vypadá jak nějaká, já nevím, prostě od typiku, takže... many fully 3D environments to discover and explore, with countless vast, large-scale open biomes and deep labyrinths, all procedurally generated with unique layouts and Ale líbí se mi, že jako tam chodí, mají různé masky, to jo, loot and rewards each I když jako, no, uvidíme. every time you play. Traversal offers a ton of freedom as well, with a few abilities like wall dashing, a hoverboard, and even a glider. You will be playing as one of the breakers, battling through the overgrowth either alone or as a team with online co-op. You'll face hordes of enemies and large bosses. Ještě další battle arena, royal hra prostě, no, increasingly jasně. difficult challenges stacking up through each and every run. There's Přežitím also navíc, progression no. systems as you discover and To není unlock a špatný. wide arsenal of weapons, items, and upgrades to create your own builds. As you play, you'll learn more about the overgrowth from the fragmented memories of its mysteries, se mi líbí. defenders, and the crowns. se And you'll mi bring líbí. back resources to help the settlement you have flourish over the course of your journey. I'm pretty keen on this one, honestly. Jakože neříkám nic, to jsem jako, jo, je to takový... Graficky si na to asi nikdo nepřijde, jakože na nějaký Kingdom Come Deliverance jako dvojku, ale je to jako, není to špatná hra, vychází to 14. ledna, což je za chvilku, za 10 dní, takže jestli chcete, tak aspoň máte Both Fire games from aspoň máte představu, co byste si tak mohli chtít zahrát, no. this developer were pretty niche but well received, those being Ale the pravděpodobně to bude beta, protože bude gameplay, protože je to tady napsané, že není to finální verze a je to alpha gameplay. Hyperlight Co nám ukazuje tady Drifter, as typek. well as their most recent title Solar Ash. They were small games that Ale don't have a ton jakože- of reviews, but the people who have played these games do seem to Jinak like zdravím typka, čau. them. We'll see how this one turns out. I'll give it a shot. Hyperlightbreaker releases on January 14th. Our next game is a bit of a blast from the past here. I'm talking about Dynasty War Tohoto se mi líbí, to. Origins. This is the first Ale new víte co, já jsem ujetý na ty japonské věci a animacky a všechno možné, že jako reálně proto asi bude jeden z prvních, kdo bude hrát i Assassin's Creed Shadows na Twitchi a nebude z toho dělat let's play teda. Omlouvám se, dámy a pánové, prostě na let's play budu dávat jiné hry. A Assassin's Creed Shadows, pokud si budete chtít, abyste viděli, tak budu hrát každý den aspoň na pár hodin vždycky na Twitchi, takže tam mě uvidíte, tam můžete klidně skočit. Jakmile vyjde, tak prostě děj se co děj, ať jsou buggy lucky, prostě pojedeme, přísám. addition into the series in 7 years, and it aims to be, well, a bit of a return to form, harkening back to the roots of the franchise. Combat will feature the expected over-the-top hacking and Já mám slashing. pocit, že to něco massive podobného jsem hordes už of dávno enemies, kdysi and hrál, I ale bylo to na mean PlayStationu. hordes, and A I tohle to je mean massive remasterovaný hordes bez tak. with their stated goal being able to support up to 10,000 enemies on screen. Jo, to jsem už hrál kdysi dávno. Kdysi hodně dávno, když mě bylo to bude tak 11 let, je mi 28 by the way. A vážně tady tahleta jakože hra je bomba, jako jo. Jako jedinej typek, ani ty typky za sebou nepotřebujete, jedinej typek prostě odrazí celou armádu jenom jedním mávnutím. Což je fajn, což je jako oddechová bojovka, no.
single time, which if you think that sounds ridiculous, it's because it does, but we'll see how it plays. You've got a variety of moves at your disposal. Of course, there's like light attack combos, jestli to třeba jenom remasterovali, anebo jestli tam fakt jako bude i nějaký jako boss, break enemy defenses by targeting weak points and activating big finishers as a result, all while filling up with ultimate meter, which once full unleashes screen clearing attacks. There's a variety of weapons from sword and spears to gauntlets and crescent blades. As you use your weapon atoys, level them up through the ranks, making by the way, hrál jsem to na PlayStation 1, pak byla 2 a na trojku už jsem nešel. Pak po trojce hned přišla 4 a já řekl, vůbec, kamo. Stronger. You got horses for travel and can even make use of companions, which you'll switch to during battle for a limited time. These will come with a... Teď bych si fakt koupil jenom PlayStation 5 jenom kvůli těm nějakým exkluzivkám, který prostě pak už nevychází na počítač, ale ty tak celý. Unique powers and attacks. And then while engaged in all of this crazy over-the-top action, you'll be traversing through the game's world, which is said to vividly represent the kingdoms of large-scale historical battles, missions, and skirmishes all take place, all there for you to take. Dynasty War Origins will be releasing on January 16th. There's also a demo currently available if you want to check out the game before it. Proč to dává, vole, proč Star Citizen má nějakou zasanou reklamu, když stejně ty vole, musíš si platit měsíčně, jak Vovko, a ještě je to dražší než Vovko. A ještě si musíš platit, vole, ty zasraný lodě, abys něco dokázal. Why? Actually launching. Interestingly enough, this January we've actually got 2 fairly big PlayStation games finally making their way over to PC. First, there is Final Fantasy. Jo, to je asi to nejčekávanější, co lidi očekávají teďkom, který přichází vlastně 23. ledna. Dynasty VII Rebirth, the second in their planned trilogy of games remaking the 1997 Final Fantasy. This one begins after the events of 2020's FF7 remake, following the party's escape from the metropolis of Midgar, leading them out into the open world. So Rebirth build... Kámo, jako chápu, ale já miluji starý Final Fantasy, když byly ještě pixel artový, ty vole, to bylo prostě jako, chápu, že tady teďkom oni museli jako do toho, že šli s dobou, šli do té grafiky jinak, jo, ale já miluji Final Fantasy, když ještě byl pixel art. On the hybrid action-focused melee combat and active time battle systems introduced in the first remake. This has players... Ale zase, když to tak vezmu, tak zase miluju teďkom třeba Pokémony, když jsou ve 3D. Jo, jakože, you know... Assuming control of a party composed of characters that can be freely switch between at any point. During combat, characters use a mix of conventional physical attacks, casting magic, as well as consumables. There's also a new synergy system integrated into combat, enabling party members to sync their attacks for power at the expense speed. Now, as with the original Final Fantasy VII, besides going through the... Ale ty trailery od těch, jako gameplay trailery a celkový trailery od Final Fantasy mě vždycky lákají a pak mě to strašně nudí. Narrative and partaking in combat, there are many mini games for you to engage with. There's a full-on card game called Queen's Blood, chocobo training and customization. There's G-Bike Fighting Simulator, Boxing Simulator remade from... Ale musím uznat, že má dobrý oblek, jakože jako ten se mi líbí a vždycky takový oblečky zháním i v MMORPG a nemůžu nikdy najít, prostě vždycky to je jaký drsný MMO, toto a nic, no. The original and a bunch of other games. Of course, the PC version will feature its own graphical customization with 3 default presets available, as well as fine-tuning that you can use, and the game will support frame rates of up to 120 FPS, they say, for high-spec PCs, but at the same time, they have mentioned working on optimizations to try to make sure the game plays well, even on a Steam Deck. Final Fantasy kdy si odehrává, jestli si to odehrává jakým v středověku, moderním světě, nebo co to jako je, protože každý díl byl trošku nějak jiný. PC via Steam on January 23rd. And the other PlayStation game coming to PC this month is SpiderMan II, set 10 months after... Ano, to je nejočekávanější hra, kterou já čekám třeba, jakože teď má vycházet 30. ledna a bude se na to sbírat na Steamu, ale konečně, kdyby náhodou chtěl někdo mě podpořit, může přijít na Steam a může mě podpořit tímto a zahráli bychom si pak SpiderMan 2 na PC. The events of the 2020 Spider-Man game, this one features a large ensemble cast of characters, all from the history of Spider-Man comics. You've got a main story... By the way, už kvůli tomu, že zrušili, mám poslední seriál s Milesem Moralesem,
na ten seriál, no, ten animák. Něco se tam děje teďkom prostě, tak by to bylo fajn. A campaign that's said to run about 12 to 15-ish hours, and then outside of that, there's plenty of side missions and collectibles dispersed through the game's open world sandbox. Huge map to explore. They've created the largest take on Marvel's New York ever, featuring 2 new boroughs with Brooklyn and Queens, as well as locations like Coney Island. And you know, it's a Spider-Man game, so going through this world, you'll be swinging, jumping, and utilizing new web wings to fly across the city. If you like collecting things, there's over 65 different suits for you to collect with customization options for each and every one. Now I am quite out of the loop on this one as I've not played the prior games, but I have heard pretty much nothing but good things about them, and the gameplay overview. Ono se říká, že tam jsou něco jako, je tam něco nově přidaného, něco tam není, jako je tam pořád to stejný, ale tak jako Spider-Man nikdy nebyl o tom, aby se něco přidávalo pořád do hry. Bylo tam prakticky, vždycky Spider-Man byl o tom, aby bylo jako nový záporáci, aby byly nové řešení, nebo nějaký nový vychytávky, malinkatý, úplně fakt jako malý. Když se podíváte na komiksy, tak je to tak vždycky je, jo, reálně já jako Spider-Man je prostě příběhovka, reálně jakože, co chceš na tom přidávat? Videos that I've watched make it look very good. The reviews are very good, so yeah, kind of a no-brainer. Jo, a ten Venom se mi teda nehorázně líbí, jakože v tom, jako ten Venom suit prostě a všechno a ty pohyby toho Venoma a toto. To se mi hodně líbí, no. On the list, Marvel's Spider-Man II is coming to PC on January 30th. Next up, we have got Resistance, the latest game. A tady máme někoho tady máme přímo Sniper Elite. Cool. The Sniper Elite franchise. By the way, mám stažený nějaký díl, mám stažený, teďkom ne stažený, ale jako v knihovně, ne na Epiku nebo na Steamu. Nejsem si jistý teďkom. A takže jako asi se podívám teďkom na Sniper Elite teďkom 5 a uvidíme, jestli mě to chytne. A možná bych si vzal další. Even when very little to the formula changes, I enjoy my time. As I've said before in other videos, Sniper Elite is one of my guilty pleasures without a doubt. Tak to se ani nedivím, So what is coming in Sniper Elite Resistance? Well, the setting for this one is far from the front lines of the war. This time we'll be playing deep within the heart of occupied France. By the way, jo, chytlo mě to. Začíná mi to chytat, ten Sniper Elite. Tracking down multiple high priority targets while having access to different infiltration and extraction points, giving us a lot more freedom in how we approach every mission. Other than that, we're going in, we're sneaking around, doing stealth kills. Prostě takový Assassin's Creed za druhé světové. Bomba. Nebo za první. Druhé. Kdyby náhodou jste chtěli vidět nějaký normální, klasický YouTube, teda nějaký hry, které nejsou PvP, PvE, tak, nebo MMORPG, prostě, který teď prostě jedeme na Twitchi, což jsou vlastně Path of Exile, jedeme tam Valoranta, jedeme tam teď GTAčko a Deadline, občasně Fall Guys, když se už jako nudíme. A tak o víkendu, vždycky víkend, aspoň jeden den ve víkendu je nějaká hra, která prostě je třeba jako Sifu, že je single player prostě. Reálně singleplayerová hra prostě se pojede každý jeden den ve víkendu. Takže se stavte, podíváte se, můžete se podívat, můžete mě podpořit. Já budu jenom rád. Taking out enemies from the shadows, laying traps, and of course, můžete se mnou pokecat reálně o tom třeba, jaký mám plány na YouTube a tak. Ale jako vyhýbal jsem se tomu, ale kamarád mi to i doporučoval a úžasný. Takže Sniper Elite vychází taky 30. Což bude zajímavý se Spider-Manem a tak každý si vybere něco, which you'll play in the campaign. Now, during these scenarios, you'll sneak, snipe, and take down enemies to complete time-sensitive objectives and help end the Nazi occupation. Then they've got Axe invasion mode, where you can either invade scenarios, you'll sneak, snipe, and take down enemies to complete time-sensitive objectives and help end the Nazi occupation. Then they've got Axe invasion mode, where you can either invade
to Okay. 3 players take on waves and waves of enemies. I like this series quite a lot. Looking forward to this one. Sniper Elite Resistance launches on Tak January kdyby někdo řekl, ty vole, máš hrát Assassin's Creed a hry si Sniper Elite, vole, tak zahraju si Sniper Elite, ty vole. 30th. Okay, so those are our main games for the month. Now let's talk about some honorable mentions. Aloft, this is referred to as a, quote, feel-good, cozy survival game set in the clouds where you can transform any island into a flying ship and explore the vast skies. You'll navigate the world, discover new islands, gather resources, build your dream. Jako jo, pro někoho, kdo prostě jako má jako survival hry a ještě navíc jako takový graficky zpracovaný, jo, proč ne, prostě, já prostě ustám u toho, že prostě dokud nevidím něco hezčího než je Ark, tak prostě na survival, tak se na to můžu vyhýbat. Home and take care of animals either solo or as a group of up to 8 players. But it's not all just cozy fun. There is this spreading corruption, and you are tasked with rooting out the fungal threat that's devouring everything in its path. You'll uncover lost knowledge, brew antidotes, and enrich the biodiversity of the islands as you attempt to restore balance to this airborne ecosystem. It's going to have many of the expected survival game mechanics to it, but delivered in a less punishing framing. You will be gathering resources to craft tools, cook food, explore and find new tech, and then once you find an island that you like, you can build and customize it into your own personal home and into a ship with a helm, a rudder, and sails constructed. You'll then be able to sail the winds on your own island home ship thing. This one's got a pretty cool vibe to it. Aloft launches on January 15th. Star Wars Jedi Power Battles is the remake of the 2000 original game based on the Phantom Menace. Using the power of the Force and your trusty lightsaber, you'll fight to ward off legions of battle droids, destroyer droids, assassins, and other creatures from the Star Wars galaxy. You can play as one of quite a large roster of characters, including but not limited to Mace Windu, Obi-Wan Kenobi, Qui-Gon Jinn, Darth Vader, lightsaber colors, and classic cheat codes like head mode, and discover more surprises in this 20th anniversary celebration. Perfectly honest, my expectations for this game are very low. Tipping over into the threshold of negative RPG, by the my way. gut is any indication. Maybe I'll be surprised, but I'm very much so not counting on it. This is a new MMORPG and was dubbed the largest play space of any game in the genre ever. And everything that we have seen and heard about this game looks pretty darn bad. However, it is a new MMO. That is why it's on the list, because I will at least check it out, even if that just lasts a day before I give up. I want to give it a look. They're saying it's a real game. Vždycky se na to můžeme podívat a můžeme se juknout, jakože jak to vypadá, jo. Má to být nové MMORPG, doufám, že to nebude placený jak New World, ale who knows. They're saying it's the biggest MMO of all time. The Quinfall launches on January 24th. Not holding my breath. I advise you not do the same. Eternal Strands. This is a third-person action-adventure game where you will fight epic towering creatures while blending magical abilities with an arsenal of powerful weapons to keep the world from crumbling. This is like a more vibrant, colorful Shadow of the Colossus. So we play as Bryn, a young, fearless weaver determined to recover people's homeland. This is the debut game from Yellow Brick Games. Ale v dnešní době se většinou hry vykrádají a je to takový, jako, že už se jenom snaží něco udělat hezkýho, lepšího, aby to vypadalo jako líp, no. New independent studio founded by industry veterans. It's got interesting gameplay. Shadow of the Colossus, the entire game centers around you tracking down, finding, and then climbing and fighting these gigantic enemies, defeating them. And mobility as you leap onto and climb their massive hulking forms, attacking from different angles and trying to find weak spots. This looks pretty darn neat. Eternal Strands will be launching on January 28th. And then lastly, we have got World of Warcraft's Battle Royale spin-off making a return. This month. I'm talking about Plunderstorm. It is finally back once again. If you happen to miss it the first time around, the game initially launched last year as a limited time event and was a lot of fun. I played it for a few weeks and really enjoyed it. It is quite literally World of Warcraft combat, but in a battle royale format with what the fuck? Unique crafted island pickups, which are basically spells that you can level up throughout a match and swap ones that you find. You kill players, they drop their spells, you can pick up the ones that you want. It's all
all trying to be Ne, prostě kámo, Vovko je MMORPG a prostě má zůstat MMORPG, žádný Battle the Royale, to last bylo. one standing. I assume they made some žádný vůbec changes nic and takového. updates from the last time it was available. Not exactly Ne. sure what they've done, but I'm looking forward to Ne. this because I really liked it. Mně to přijde jako, já nevím, jako nějakou arénu nebo něco, ale tohle to ne, Played it kámo. quite a bit the first time around. I like it enough to the point that I actually wish they would just like spin this off and release it as its own standalone title. No, to ne, sorry si. Tohle by bylo, dámy a pánové, všechno z toho, co by se tak mohlo tak nějak očekávat od 14. Bylo teda od 14. od ledna, od January. A reálně některé hry byly teda velice zajímavé, musím uznat, že ano, to někoho mě nadchlo. Některé mě i docela navnadili, ale rozhodně tohle to jakože ne, kámo, vůbec. To jako, tím posledním to úplně nehorázně zabil, jakože ten horvářka v Battle Royale, ty vole. Proč všichni teďkom jdou do Battle Royale? Prostě to nemá smysl, jakože. Jako MMORPG, ty vole, co už jede, ty vole, několik, už ještě předtím, vole, než jsem se narodil, tak jelo World of Warcraft, kámo. Jo, nebo nějak tak začínalo, prostě. Začínal. Vovko vlastně začínalo. Vlastně Vovko začínalo až po mým narození. Jako MMORPG. Já jsem to strašně chtěl hrát. Předtím vlastně byly ty Vovka jako klasický, jakože tahovky. Jo. No nicméně, ale prostě teďka všichni tahají do Battle Royale. To nechápu. Fortnite třeba Battle Royale teďko vytáhl prostě V5. 5v5. Říkám, ty vole, jako děláš si prdel, vole, už jako masakra. Jako není to špatný mod, ale prostě nenadchlo mě, jako po čase mě to začalo srat, jako, tak, no. Ponko prostě, no. Ponko, vole, teďko World of Warcraft. Co bude dál, ty vole? Budeme hrát Battle Royale, vole, v Baldur's Gateu? Já už fakt jako nevím, to je hruza. Nic, dámy a pánové, s tím se loučím, mějte se krásně a zatím ahoj.